stopačka Roberta Hrubého. Centr na přední. Gól! Početka, teď, vole! Je to 8, jo, Maroš, vole! A otevírá skore tohoto zápasu. Tak se to dělá! Otravské chlamaši, pičo! Děláme! Paníček! Ha, ulice! Čur! Teď je ulice! Jde? Jde do... Pa. Co to máš za molesy? Ulice! Normální. Je furt dokola a pořád každý den. No má, mně se chce jít na zahradu, ne? Pak úplně já to už prohráli. Na zdraví. No, dobrý. Tak jdem nakupovat. No, jedem. No, co je? Jít, jdu. Jedem nakupovat. Dobré, šťastný. No, tak. Pičovina, vole. Ty jsi absolutní nula, teda podívej se, vole, co máme za hůl. V životě ničeho nedosáhne, to je jenom tam televize, blání pičo, blání pičo, RTB, to se rozhodne. Život, nasrat. To je cigára, to je kvůra, není to tvojí. Rozvedu se s tebou, chápeš to? Rozvedu. Dobrý. Třeba. No, nemám představu, že jsem přestali úplně. Ale tohle, nemůžu úplně říct, že by to byl můj vkus, jo. A... Pojďme dál, no. Ne, tak to určitě, zelená ne. Ne, ne, zelenou ne. Něco k očím, jako. Tak toto, jo. Mám modré oči, takže, jo, nevím. Dobře. Pojďme dál, no. Tak. Takhle, o peníze nejde. Jo, peníze mám hodně. Tak tahle kapsička. Bez kapsičky. Bez kapsičky. Ne, bez kapsičky. Nechci, nechci. Tak to mi ho vidnej! To je ono! Ty vole, pojď sem, kam jdeš? Ty vole, je sebe, pičo! Pojď sem, ty hajzle, vole, ty si hraješ, jo? Kluci, já si zažívací kolokon. Vole, možná se to nepovede. Aha. Ale jo. Můžeš. Můžu? Můžeš. Já to nedal. Je to doma, pičo! FCB! FCB! FC Baník! Vole, pičo, vole, viděl jsem, jak pojď sem, kam jdeš, jsem si ho dal, vole. Čau, Jani. Co? Jak chci tohle? To by ho oplacil o kapotu! Tu.
To je jako prožitek. Držíš dietu, že jo? Právě, bo. Ha? Jo. No, to je to dobrý. Bože, dobrý. Pardon. Můžu do toho vstoupit? Dobrý den, já jsem na těch zbyňa. Těším se. Ještě. Já jsem chtěl jenom říct, že já vás znám. Fakt? Velmi dobře, víte svoji ženu, já vás mám tady v kuchyni. Na trošičko. A chtěl jsem... To musí být vaše žena ráda. Chtěl jsem říct, že tady. Já jsem srdcař. Totiž, já jsem srdcář a chtěl jsem, že tady jste moje číslo jedna, jo? Hajdi, jo? Takže jako... Já jsem docela takový přemotivovaný člověk, jo? Takže já se toho nebojím. Respekt si umím dělat, jo? Takže si myslím, že když přijete se třeba do hospody nebo někam a poletí krikl, já budám, hej, co je? Jo, to je na mě, to je na mě, ok. Přebojte se, nejte si na mě, abyte se. No já nežám. Super, super, super. A jedeme bomby! Nekompromisně! Chytej ty lady! Ještě ten fakaj zkus dát spíš jakoby... Tak. Mami. No vidíš, vole. Pojď už. Jsi žel, že ty jsi? Netoč to, vole. Proč? Jsi naposled, kurva. Netoč to! Ra-ra-ra-ra, it's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Ra-ra-ra-ra-ra, you know what happened with it. Je neviditelný.